Rock for People byl i letos festivalem bez zábran. Organizátoři tak dávají jasně najevo, že jim není lhostejný osud postižených spoluobčanů a vozíčkářům nabídli komfortní servis. Proti loňskému ročníku jsme rozšířili vlastně tu chillout zónu, která se ze stanu přesunula vlastně do velkého hangáru, ve kterém se rozšířil i vlastně jakoby ten volnočasový zábavní program. Organizátoři na základě reakcí vozíčkářů už v loňském roce zjistili, že je pro ně pobyt náročný a že během festivalových dnů potřebují chvílemi odpočívat, což letos ve velkém hangáru mohli. Pro nás je zásadní, když jsou tady toalety dostupné pro vozíčkáře a když je to opravdu přístupné jako bez schodů, když jsou stupněné ty naše zóny, tady bych chtěl pochválit tady tu chillout vozičkářskou zónu, ta je úplně superová, takže myslím si, že se to podařilo. Já jsem tady byl před 5 lety a jediný taková malá závada na kráse, že dřív bývávaly tyhle ty vyvýšené plošiny přímo u zvukařů na prostředku, což bylo ideální, že jo, prostě to byly nejlepší místa na celý stage. Teďka bohužel jsme trošku odklonili takhle do stran, proto třeba na Limp Bizkit jsem prostě to risknul a šel jsem dopředu radši do davu, protože... A dal jsi to, ne? Dal jsem to, no, jako celkem, asi v 20. řadě, ale šlo to docela. Jako lidi jsou ohleduplní, takže myslím si, že ideální. To, že je festival bezbariérový, vozíčkáři samozřejmě vítají. Počty osob na vozíčcích, kteří na festival jezdí, se rok od roku zvyšují, což ukazuje na to, že festival je v této oblasti velmi dobře připraven.